Máme ho tam, číslo 30, Hevel Miroslav, SDH, Darkovice. Pojď. Zajdeš, pojď. Dobré, pojď. Dělej, skoč tu. Uvidíme, jak to dopadne. Možná by tenhle borec právě mohl prohnat našeho Poldu Hejneše v kategorii B. Takže popatu 30, Hanel Miroslav. Dělej. Rozej to, ale! Dělej! Máme tady další výsledky. Petr Žilka, Lukáš, SDH Kopřivnice nahoře s časem 9.22, Ryš Adam s časem 8.56 a Boček Petr 5.25. Připraví se 32 Žihulka Devin, 33 Buček Pavel, 34 Žilebek Josef, 35 Hes, 36 Aňa Radek, 37 Jeráč Patrik, 38 Klander Michal, 39 Melo Jakub, 40 Hrbáč Jiří, 41 Bereze Rafal, 42 Andráško Pavel, 43 Gas Jakub, 44 Černík René, 45 Pašek David, 46 Goldstein Tomáš a 47 poslední závodník do Pekšimo. Walter Gruer, číslo 29 je nahoře, jeho čas 6.51. Gruer Walter, 6.51. Máťa, střídej! Dáme! Ale ještě to bylo, tak je teplo.
Ivre, už má skoro zanové vide. Zajímavé.